jistinka by byla dnes už o dost výše na žebříčku a k olympijským nadějím by se přiblížila o další příčku. Teď však sedí opuštěná a neví, co bude dál. Každý hráč dobře ví, jak chutná zrada od toho, kdo s tebou hrál. 10 sezon, 10 let a potom rána do týla už nikdo nevrátí jí zpět, co chtěla a v co věřila. Kdo jí koupí deodorant, když dveře zavře Adidas? Maky ublížila českému volejbalu, to teď cítí každý z nás. Ty, Kristýnko, zvítězíš, cestu ti ani nám neskříží zlý rakouský pán. Ty, Kristýnko, zvítězíš, sportovní management z FTVS tě neuživí. Pojeď do Ria hrát a doma nech Markétu. Musíš trénovat jen rok, už zbývá do odletu, do odletu. Život Kiki naučil, že nemá věřit blondýnám. Teď v Brazílii překoná 5. místo z Londýna. Velká zkouška, životní příběh, co mrazí a dojímá. V České republice smeče i lobby nejlíp brání Kristýna. Ty, Kristýnko, zvítězíš, cestu ti ani nám neskříží zlý rakouský pán. Ty, Kristýnko, zvítězíš, sportovní management z FTVS tě neuživí. Pojeď do Ria hrát a doma nech Markétu. Musíš trénovat jen rok, už zbývá do odletu, do odletu. Musíš trénovat jen rok, už zbývá do odletu, do odletu.